Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u čtvrtýho partu na hru Bioshock 2. Ruchy, jdeme si pro ten Fire Plasmid. Oh yeah, ty jsou vždycky fun. Hello! What the fuck? Oh, nice. Jaký fazolky. Já rád. Oh no, cigarety nechceme. Tak jo, zkusíme jít na ten modrej. Co je to půjde? Tak pojď. Pojď! Fuck yeah! Oh! Huh. Já si myslel, že za modrý hackování safeu budeme mít extra cash. Oh, hej, pěkný to mít potvrzený. No, nice. Auto hackovací šipky. Heck yeah. Disease. Já tady by pravděpodobně zase akorát Ryan říkal něco o těch motherfucking aj fuck off. O parazitech a whatnot. Lemo. Tak fajn. Shit. A co se stane, když dám dvakrát modrou? Oh, asi to bude extra delší potom ten hack. To je možný? Teda ten hack, ten... alarm, když ho nějaký fucker spustí. Jo, co je tady? A, oh, doktorka Lambová. Tak povídej, přeháněj. Third session today with this amazing limey shrink, Dr. Sophia Lamb. She said that all Ryan's horse shit about always looking out for number one is turning us little guys against each other. And what we need is unity, solidarity. Then, she held up a mirror. Turns out, I wear my hair and mustache just like Ryan. So today, I'm spreading the word about Lamb. And tonight, I'm shaving my whole stupid head. Fucker se jmenoval Mike Novák. God damn it. Okay, co, what the fuck, co máme tady? Unable to provide for itself, the need of the parasite grows until war is made to justify it. Your parents brought you to Rapture where you need never fear the parasites again. So you see, there is no place for you on the surface. But you may bring the world to you. If you know someone who belongs in Rapture, write a letter to the Ryan Industries mailroom. And you never know. The next new face might be familiar. Hmm. Ok, ale vážně, proč tady vandalizovali akorát tady Lansen a ne těch předchozích asi pět nebo kolik Ryan soch předtím? Huh. Anyway, hlap se ještě koukneme semka. Tady nic. Je mě zajímalo, můžeme? Ne, nemůžeme použít telekinezi na tady lensty. Oh well. Co je tohle? I know this facility is vital for the preservation of secrecy in Rapture. But seeing myself transformed into that lurching, waxen nightmare. Do children truly respond to this? I spoke to a young man exiting the park after the grand opening, asking him what, if anything, he had learned here. He said his chores didn't seem so bad anymore, as long as mother wouldn't send him to the surface. Well, damn, tak toto vidím jako úspěch. Go, otevří všechny dveře. Here we go. Chceme ještě tam dolů pro ty věcičky? Je, já bych řekl, že jo. Catch. Neat. Hej. Archa, jedna. Jako vážně? S Tomigarem na mě. Fuck off! Neslyšel jsi, co jsem před chvilkou říkal o Tommy Gunnech?
fuck's hidden? Of course, of the fucking course. A fucking najdeme si nějaký žrádlo, tam určitě nějaký bude, right? Right? Oh, aspirin. Divný, že to nám nedává životy. Jakožto painkiller. Oh well, oh well. Kjo, co pak tady máme? Hromada chlastů, chlastů! Jimbo, it'll get you out of that lonely hearts club for good. This scheme works 100% of the time, guaranteed. First, find some betty and take her to Ryan Amusements. Then, you go to the gift shop, buy her a teddy bear. This is key. I ain't kidding around. Then, you buy her a ticket on Journey to the Surface. As soon as you hit that first scare, bingo! Tunnel. OK. Boozehound. I am a dumb fuck. Měl jsem to vzít předtím, než jsem začal chlastat. Anyway, jsem rád, že se tady ten Boozehound udělal comeback. Je cool. A asi se vrátíme zpátky pro ten Eve, co jsme tam viděli předtím. Ale to jsme ale viděli kde. A je tady. Díky. Tak jdem. Ha, damn. Telekinéze, to je... Je pravděpodobně jeden plazmid, který by se v reálu docela dost hodil. Okay. Někdo tam tripnul alarm? Fucking morons. Je tak trošku drillu si koupíme, proč ne? Holy shit, jak můžeme mít. OK. Ej, mohlo stačit? Wait. Fucker už neříkal Welcome to the Circus of Value? What kind of fucking bullshit is that? Hello. I love the kids in Ms. English's third grade class, but boy, I had no idea what I was getting into. Volunteering to chaperone this New Year's sleepover party at Ryan Amusement. Donnie, get down off that exhibit, and I told you, spit out that gum, you'll choke! The kids' parents deserve a night off to enjoy New Year's, but I'm at my wit's end. Donnie, I told you! Okay, kde je fuck? Nice! My můžeme... fucking hell! Použít i jako lidský štít. No, no, jsou mrtví, takže to... Okay. Že to není moc jako lidský štít, ale... You get the idea. Medkit. Děkuji. Jo, ještě jednou. Money. Se teda koukneme do toho... Gift shopu. A jsme předtím nebyli, ne? Je, no, já myslím, že ne. Money! Fucking hell. Někdo další? Káva, šar. Je na... Na ty seru. V jednice tam mě akorát posílali furt do prdele, takže... No, thank you. Banka? Proč by mě posílala banka? Hello? What's this then? Used to be there was no margin in run of the gift shop. I couldn't hardly sell off this tourist crap for a penny more than the cost of manufacturing. Then I met a straight shooter named Sinclair, and he laid a sweet deal on me. Says he's got some hard luck folks down at Poplar's Drop can whip up this junk at half the cost I used to pay. Yeah, I had to pick a needle or two out of the shipment's crew. All in all, nobody's the wiser. Shit! Skoro jsme to měli na ten modrej.
Ale já si to fakt hacknu, já ho hacknu. Shut up! Ha! Jak to, že mě fakr malem... Fakr mě bešne, normální člověk. Bešne Big Daddyho. A sebere mu půlku života. What in the goddamn? Fuck. Hej, volej. Nice. A kde jdeme na to? Shit! Takovej kousek. Takový mrňavý kousíneček. Kde seš? Tady seš. Já odmítám používat first aid kit. Ještě jednou, gift shop. Let's go! Určitě tam najdeme něco fun. Byli jsme ne, tady jsme nebyli, když tady přece nebylo nic lootnutýho nebo hacknutýho, takže... Yeah. For sure. Get fucked. Got him. Oh. Já taky bych měl si víc používat ten šoky spalicer. Myslím samozřejmě plazmit. Proč jsem chtěl říct spalicer? I don't fucking know, všichni tady jsou spalicři. Je to s nima tak hrozný, že k tomu je i vlastní slang. Splicer. What's up, my splicer? Dělej, otevři. Nevím, že tam seš. Slyšel jsem spláchnout. Oh! Vedle. Dám fuck. What? OK. Tak, co pak tady budeme mít? Nice. Troška 50 kl. Nice. Jsou tu další. I know the surface, Eleanor. I spent half a lifetime there, in service of the common good. But then, I heard my own words twisted by fat old men squatting over the embers of Hiroshima. Were the modern world a patient in my care, I would diagnose it suicidal. On perhaps that point alone, Andrew Ryan is correct. Rapture is deliverance. Each of us has a moral duty to increase the common joy. Musím říct, je docela pěkný to, že tomu, nebo takový pěkný detail, že tomu chlastu vždycky trvá chvilku, než začne účinkovat. Je to realističtější, no? A čím realističtější to je, tím víc immersive to je. A čím víc immersive to je, tím lepší to je. Money. Hall of the future. Co pak tady bude? Ouch. Must find shelter. Yeah, right. Nope. Shut up. Dobrý. Vitamíny. Nice. So. You would drain the people of their life's blood. Rapture is a body, Delta. I am the voice, and Big Sister is the hand. When Rapture speaks of you, it says only this. Hello.
Sleep now. Your day is done. Hello, bitch. Jo, s tím asi ještě pohrajem. Ty nebyly jenom one time thing. A rozhodně tady není jenom jedna big sister. That bitch. We lost another of the Alpha Series protectors today in testing. Somewhere outside the city limits, he simply vanished. For these men, Rapture has no walls. We must find a method of conditioning them against abandonment of the little sisters. Something physical, possibly even lethal. The lab aides are starting to call them Big Daddies. Perhaps there's some genius to that. Bonded pairs, connected by a love that kills. Okay. Takže... Incinerate! Hell yeah! Na trojku, sure. Light up enemies to 1000 degrees! Warning, fire spreads! Mhm. Oni se šíří jako komunismus! Hej, a přece jenom máme dost na všechno. Neat. Congratulations on your recent purchase of the incinerate plasmid. Say, Tom here is having fuck off. This party just hit the skids. Carl needs a light for his cigar, and no one can help him. Který fucker? Tak fajn. To co ty tady furt zalejváš? Další? Vážně? Ah, fuck, I'm dumb. Well, it's unfortunate. Ne, máme plno. Fuck. Co pak tady? Ne? Tady? Já se bych neměl tím... Evem tolik plejtvat? Oh well. Takže tady teda nic, ha? Až na tady něco, do čehož já nemám už... Adam. Pak. Pak! Jde si pro nás. No tak pojď, mrcho, já jsem ready. Doufám. No pojď. Kde seš? Já se tě nebojím. Fuck. Vedle. Shit. Hořela pěkně, dokud to šlo. Škoda, že jsem po ní nehodil ten barel. Jo, já vím, že tady je Big Sister. No tak pojď, mrcho, tak se ukáž. Ha? Já jsem tady, šampion těžký váhy. Kde se ty schováváš, ha? Bratře, já jsem připraven. No pojď. Tak dělej. I double dare you. Tady seš. Ouch. Fuck off. Die, bitch. Yeah, get some. Nice. Holy Moses, son. Not even a big sister can keep you down. Well, come on back and melt the ice and we can say goodbye to this two-bit carny ride. Oh yeah, tohle bylo cool. Ale hej, z Big Sisters je taky nějaký Adam. To si už nepamatuju, ale... Hey, I won't complain. Takže, co pak si vezmeme? Něco pomalejší... Eve... Já až bereme Eve. Ale netropnul nám tady někde? Ne, tady to nebylo, to bylo až tam ve předějc, ne?
trošku voleje do našeho drillu. Já to by se mi teďko docela... Docela by se to šiklo. Děkuji. Oh shit, my máme 600. To je maximum. Košar. Tak jo, nemáš u sebe ještě nějaký, samozřejmě, že máš. Wait, kudy má, tudy má, right. Je, metro lobby. Wait a minute, nepřišel jsem já čeru. Hold up, time skip. No dobrý, žádnej jsme neskypli, fuuuuh. Sakra, ale na chvilku jsem celý, že jo. As a hero, a noble survivor, and Rapture was his paradise, a shrine to the supremacy of the self. Hello. The result? Slavery, genocide, chaos. Now that the tyrant is dead, we are a true collective, a single family. Yeah, cool, shut the fuck up. He's gone. James was the only man I ever loved. Now it's like he never even came to Rapture. He heard me sing at the limbo room, came up all bashful. He liked hearing songs about what it's really like to live in this town. I think he's been trying to organize folks against Ryan. And now he's gone. And I'm here, singing Rise, Rapture, Rise. Scared to death they're gonna come for me. Trošku oleje do drillu, nice. Myslel jsem, že jsme... Ráj, tady jsme sebrali ten rotočák. Neat. Ale já myslel jsem, že tam je nějaký chlas, ale... Oh well. Fazolky. Not bad, ale... teďkonc nějak extra nepotřebujeme. Okej, tady nic. Můžeme sem? Můžem. Já proč mám takový pocit, že tady ještě nějakou dobu potom budeme fightit? Hele, psemka jsme šli, nebo... nešli. I see. Tak, pojďte, fakří, tak, pojďte, já jsem ready. Outstanding sport. You're proven to be quite a windfall. Now just open the train tunnel from the security booth there, and I'll come out and jump on. Že žádný dependění nic? Zajímavý. Stěžovat si nebudu, moc. Fucking hell, je tam $1. Oh well, ten tam hold budeme muset nechat, páč máme plnou peněženku, god damn it. Člověk by si skoro až myslel, že Big Daddy bude mít big peněženku. A i když zase na druhou stranu unese o kilo víc jak Jack, takže... fuck. No tak pojďte, tak pojďte. Dveře jsou zamčený. Oh, hello! I like to look a man in the eye when I give him my word. You and me, kid. We're going places. I had thought you some golem of Sinclair's, brought here to hold Rapture's arms while he rifles through her pockets. But no, you are aware of your plight. Who, I wonder, would be so cruel to force a mirror on a man with no face? Fucking what? Lamb was waiting for us. Come out shooting and start the train. Oh, I'm on it, brother. Čas zemřít, imbecilové! Burn, bitch! Burn! Co, ještě někdo tu má nějaký problém? Huh? That's what I thought, bitch. Oh, nice, nice, nice.
Škoda, že tady není žádná prodejna. Oh well. Andrew Ryan. He reckoned the free market was some kind of holy spirit gonna lead us all over the rainbow. And I reckon it's a big fat hooker too dim to spot a wooden nickel. So old Andy went and became his own ghost. And I whittled nickels till I made a mint. Ale musím říct, je docela pěkný vidět, nevím, jestli je to správné slovo, ale je fuck it, použiju to slovo, protože žádný jiný mě napadá. Je docela pěkný vidět, že Sinclair aspoň není splicer, protože i když jsem se koukal na model toho, zapomněl jsem jeho jméno, Fontaine, right, Fontaina z Bioshocku jedničky, taky ten byl splicer. A tady aspoň vidět, že Sinclair není splicer, že to je normální člověk, takže to je cool. Takže jdeme tam. Jdeme tam, whatever, jedeme. Podvodní jízda, neat. A doufal jsem, že si užijeme podvodní metro. Oh well, oh well. Podvodní metro 2033. Bioshock 2033, goddammit. By bylo zajímavý, ale ultimátně asi useless. Hey there, big guy. Until he is found. Remember, the enemy is alone. We are the family. Když myslíš? Lamb's trying to box us in, kid. This is a goddamn city-wide lockdown. To keep the train moving, you need the security override key from the local governor, Grace Holloway. She kicked me out of my own hotel down here, the Sinclair Deluxe. Find her and get that key. Hello? Přesně jsem hledal. Nice, nice, nice. A teďko prosím ten zbytek. Děkuji. A mě zajímalo, jestli tady taky je jackpot, jako to bylo v jednice. I když teda moc bych na to nevsázel, no. Nebo možnost jackpotu. Je, to je to lepší slovo. Zase hacknout, hej, what the heck. Děkuji. Nice. Vysmuli se do rotočáku. Sup, Rosie. Hle, kolik tady je? Dvě Little Sisters. OK, dobrý vědět. Nice, Eve. Hey, first aid kit. To hrálo tohle? Já myslím, že jo. A máme plno všeho. Gotcha. Co pak to tu děláte, fakři? Co pak to tu sakra děláte? Goddammit, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl! Get wrecked. Nice, troška vry. To neuškodí. Bramburky, yeah, sure, why not? Goddammit, ten druhý váš neúčastný. Káva. Open up. Já bohužel tady toho nefunguje jako v té poslední misi. Nice. Do rotočáku máme plno. Bohužel to tady nefunguje jako v té poslední misi v Bioshocku jednice, kde kde můžeme akorát zamlatit tím hasákem na to tady v okno a vyleze Little Sister. I remember you, monster. You stole Eleanor from me. Twisted that baby girl into a thing so sick it can't even die. And now you come swanning into my neighborhood looking for me. Wrong turn, Tin Daddy.
When we hang you from a street light and you choking out your last, I want you to remember my face. Se ještě uvidí mrcho, kdo koho bude věšet. No každopádně, dámy a pánové, tady Lenso, tady bude všechno pro dnešní epizodu. Já doufám, že se vám epizoda líbila. Jestli jo, taky zanechte like, to vždycky rozhodně potěší. Uvidím se s váma, doufám, co nejdřív v dalšího partu, kde pravděpodobně teda budeme bojovat s tím Big Guyem, kterýho jsme tady dvakrát už viděli, takže hej, z toho se rozhodně můžete těšit, zatím se mějte a naserte si.